100 milionů korun hodlá stát rozdat v příštích čtyřech letech stomatologům, kteří se rozhodnou provozovat ordinaci v oblastech, kde se zubních lékařů nedostává. Maximální částka by měla být 1 200 000 na jednu ordinaci. V některých okresech se nedaří obsadit stomatologickou službu dlouhodobě. Pomůže systém pobídek od Ministerstva zdravotnictví. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Dobrý den. Krásné poledne. Ten plán těch finančních pobídek pro stomatology v odlehlých oblastech, který oznámil tento týden ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, má plnou podporu komory? My jsme to nevymysleli. Ale pan minister, musím si říct, teda pochválit spolupráci s ním. My jsme k tomu měli celou řadu připomínek, všechny byly akceptované a budeme se na tom podílet. Jinak to začít řešit konečně systematicky síť v České republice, zamyslet se, kde potřebujeme lékaře a kde ne, což se tu 30 let nedělo, to byla přímo iniciativa Komory, takže v zásadě si notujeme. Takže nevymysleli jste to, ale spolupracovali jste na tom a v tuto chvíli s tím ne. souhlasíte, máte vaši podporu. My s tím úplně souhlasíme, my jediná věc, je, že samozřejmě nevíme, Jestli ti lékaři za těch podmínek tam půjdou. Čili proto jsme to nevymysleli, ale je to zajímavý sociální experiment. A kdyby to vyšlo, tak by to samozřejmě bylo dobře experiment za 100 milionů? To je za nic, protože nám sebrali jako zubním lékařům, respektive pacientům, 10 miliard ročně. Čili my vlastně takzvaný nedostatek zubních lékařů je kvůli tomu, že se 10 miliard přesunul do nemocnic. A když si vezmete, že to je 10 miliard ročně, kvůli tomu pacienti nemají zubního lékaře, tak zachránit to za 100 milionů za 5 let, to, to by se podařilo, tak je to ekonomický zázrak. Takže to by bylo super. Jak by to mělo fungovat? Jak by ten systém pobídek měl v praxi prostě být realizován? Vznikne komis Ona už teda je, ale prvně zasedat bude v dubnu. Teď už jsme si řekli i termín. A ta komise by měla fungovat tak, jak je to zvykem třeba v Německu. To znamená, že si sednou zdravotní pojišťovny, sedneme si my zubní lékaři, máme nejvíc informací jako zubní lékaři, jak je to v té síti. Vezmeme třeba podněty z terénu, že nám píšou starostové, vezmeme dohromady samozřejmě to s pracovníky ministerstva a řekneme si, kde ten zubní lékař skutečně chybí. Což není na kraje, mimochodem, ve všech krajích České republiky přibývá počet zubních lékařů rychleji než počet obyvatelstva. A my zubních lékařů skoro dvojnásobek za a máme jich víc než dvojnásobek, než má Rakousko na počet obyvatel, čili jich opravdu hrozně moc. A to, co ale my se pokusíme, je se podívat ne na kraje, ne na okresy, ale doslova na jednotlivé obce, jestli tam ten zubní lékař skutečně chybí. A my jako stomatologická komora to víme, máme to na stránkách www.dent.cz, čili kdo hledá zubního lékaře, když si otevře stránky, vidí přesně, kde jsou zubní lékaři. Ale my ještě jsme schopni třeba zjistit takové ty věci, jako že třeba ten kolega fakt má plno, nebo je nemocný, nebo něco. A Tyhle ty informace přineseme na tu komisi. A tam, kde je to těžko řešitelný, většinou je to z toho důvodu, že starší kolegové ještě nikdy neprodávali praxe. A v těch zejména zasutých místech, s tím, že pojišťovny platí málo, se jim to třeba nepovedlo, a ta praxe už je zavřená, tak tam asi bez nějaké pobídky se jen tak někdo nevydá. Čili, to by, pardon, že vám do toho skáču, no. ale právě třeba pro tento převod praxí, dejme tomu nějaký stomatolog odchází do hmm. penze, ta ordinace osiří a tahle pobídka ministerská, ta by měla pomoci k tomu, aby tam nastoupil někdo mladší. My jsme se domluvili, že zejména by to mělo být na převzetí těch praxí, kdy třeba mladší kolegové trošku ofrňovali nos nad tím, že třeba ta praxe, kterou by si měli koupit, už je řekněme se starším křeslem, ale je plná pacientů. A my bychom právě byli rádi, aby typicky to šlo tak, že ten mladý lékař to převezme od toho staršího. máme zhruba 1500 mladých a 1500 starších, teď to je spárovat. Tohle by mělo pomoci asi stovce v, tom, v, těch nejzložitějších regionech. A jde nám o to, aby to převzali tu praxi, protože v tu chvíli všichni pacienti mají lékaře. Když založíte praxi přes ulici, tak já věřím, že ty pacienti během dvou, tří let přejdou k tomu mladému lékaři, ale jsou to prostě 20 roky, kdy budou naštvaný, psát petice a tak dále. Takže ideální by bylo bylo, kdyby se ty praxe přebíraly. A platí stále tedy ten stav, že zubních lékařů je dostatek v krajských městech, ve větších městech, ale chybí v některých okresech? Ono to není takhle úplně, to se říká, ale už to pravda není, jak se hodně zaplnily praxe ve velkých městech, když se říkalo, zubní lékaři jsou jenom v Praze, Brně a tak dále. Dneska už je docela plno i ve všech okresních městech, ale je otázka, jestli se vůbec někdy dostanou zubní lékaři tam, kde byli doteďka. A taky je otázka, jestli je to dobře. Protože jsme měli řadu takzvaných jednomužných ordinací třeba v místech, kde je 1500 obyvatel, třeba zubní lékař sám potřebuje 2500 obyvatel. A taková jednomužná praxe má výhodu pro ty lidi, kteří tam žijí, že teda nemusí jet 5 kilometrů, 5 minut za zubním lékařem, ale dojdou tam pěšky, 10 minut. <laughs> ale, ale samozřejmě taková praxe třeba zavírá ve 12 nebo v jednu, protože ten zubní lékař musí administrovat a tak dále. Dneska typicky nově vznikající praxe mají dva a zubních lékařů, což si pacienti ohromně pochvalují, protože když je někdo nemocný, zaskočí za sebe, mají prodloužený ordinační doby. To je prostě jasný pokrok. Ale rubem toho pokroku je, že už to nebude v každé vesnici, protože hol ze dvou vesnice dali dohromady v jedné vesnici a většinou ten starosta, u kterého to není, je děsně naštvaný. Ten, kde má dvojnásobek zubních lékařů, si nestěžuje. Jak vlastně se ten zubní lékař rozhoduje, kde bude praktikovat? Kde, kde si otevře ordinaci? Podle čeho? Co všechno hraje roli? Je rozhodnutí číslo jedna, jestli vůbec naváže spolupráci s pojišťovnou a jestli pojišťovnou dá smlouvu. Tak třeba já i s docenturou jsem tu smlouvu nedostal do dneška, když bych třeba na tu pojišťovnu dělal. <laughs> Takže první věc je, že vůbec musíte dostat tu smlouvu s tou pojišťovnou. Já jsem ji třeba dostal jenom s jednou zdravotní pojišťovnou, ale třeba s třeba obecnou zdravotní jsem ji nedostal. A ten problém je v čem? Nevím že prý jako hodně doktorů a že smlouvy nechtějí dávat. Ale tak ošetřujeme lidi i tak a, a to já si nestěžu, jenom říkám prostě, musí jako ten lékař dostat tu smlouvu od té pojišťovny a musí sám tu smlouvu chtít. Dříve to bylo tak, že automaticky všichni zubní lékaři o ty smlouvy usilovali. Dneska je asi tisíc zubních lékařů, zejména těch mladších, kteří už na to rezignovali a všechny ty služby u nich si pacienti hradí s tím, že když přijde pacient s akutním obtíží, tak to musí ty pojišťovny stejně zaplatit. Takže, a ty pojišťovny o moc než tu akutní péči neplatí, tak asi tisíc lékařů je mimo systém. Je to škoda, že ty pojišťovny by určitě s nimi mohly navázat spolupráci aspoň na část výkonu. Já bych třeba rád ošetřoval spoustu pacientů, klidně i za ty malý peníze, to není otázka biznisu, já jsem lékař, už ve svých letech jsem si vydělal peníze a klidně bych někoho ošetřil z obecné zdravotní pojišťovny, ale prostě to nejde. Takže takže mobilizovat těchto tisíc lékařů. A druhá věc, jakmile ten lékař se i rozhodne, že bude mít tu smlouvu, no tak pak je potřeba, aby ty pojišťovny nedávali smlouvy tam, kde je potřebují. To se v posledních letech nedělo, protože v rámci takzvaného soutěžení to bylo tak, že třeba nějaký lékařek, já chci být v centru Ostravy, a pojišťovny říkají, my nemáme lékaře v Severní Moravě. A ten lékař prostě jedna z těch pojišťoven mu dala smlouvu, aby on přemlouval ty pacienty, aby se přehlásili k té pojišťovně. To on dělal a asi tak za půl roku nevydržela s nervama ta ostatní pojišťovna a dala mu smlouvu taky. Takže třeba na Severní Moravě hodně křičí, že je tam málo zubních lékaří, lékařů na obcích, ale rozdávají smlouvy v centru Ostravy. A no... máte, pardon, že vám zase do toho skáču, ale máte teď s ministrem Vojtěchem třeba nějakou dohodu, že ta místa, která je potřeba, Třeba obsadit se budou obsazovat i jaksi v koordinaci s tím, aby ti lékaři dostávali smlouvy s pojišťovnou? Eh, pan minister má opět skvělou ideu, já doufám, že mu vydrží. <laughs> že ty pojišťovny. No, bys... jestli tam vydrží pan minister, tak. Tak, ale má, má, ideu, že, že konečně by se pojišťovny měly začít starat o lidi, což je jejich jako účel. Ono to, dneška to funguje tak, že jsou to jakési úřadovny státní daně, ale mělo by to fungovat do budoucna tak, že prostě na té severní Moravě si řeknou, jestli potřebou zubařů a kolik a nabídnou jim nějaký podmínky, které budou fungovat. A, půjde, a půjde to přes tu pojišťovnu, ta bude tím primárním hybatelem. A ta se domluví, ano, přesně tak. To znamená, má být dohadovací řízení mezi námi jako lékaři a pojišťovnami, my se máme na něčem domluvit a ty pojišťovny dostávají 300 miliard od svých dárců a nemají soutěžit tím, kdo dá plavenky nebo kdo dá slevu do nějakých obchodu, ale mají soutěžit tím, kdo nasmluvá lékaře a to se neděje. Hostem dnešního interview je prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na plusu. Když se ještě krátce vrátíme k tomu plánovanému systému pobídek, tak maximální částka na jednu ordinaci má být milion 200 tisíc korun. Co se za takové peníze dá pořídit? Dá se za to vybavit ordinace? Úplně. Tam ten zubní lékař má dát 30% ze svého, aby se teda jako nestalo, že se to koupí a on uteče. A když k tomu si těch 30%, tak je to velmi slušná ordinace. Samozřejmě. Dneska máme třeba rengeny špičkové, že třeba sám stojí víc, ale když se někdo hochnul byl ordinaci třeba za 3, za 4 miliony, ta teda už bude opravdu úžasná, bez skoro sama mluvit, tak v tom případě i těch milion 200 tisíc je výrazná pobítka. Takže já si myslím, že, že, pro někoho, kdo chce dělat, to bude dobrý. Co je otázka, a to my právě nevíme, ten milion 200 tisíc je tak asi roční ztráta z toho, že děláte na tu pojišťovnu, když vám, když si lidi u vás nepořídí něco za hotové peníze, nějaké korunky, implantáty a tak dále a tak dále. A otázka je, jestli, jestli budou lékaři vlastně ochotní v tomhle fungovat. Já doufám, že se nám podaří do toho roka se domluvit se zdravotními pojišťovnami. Hodně se tomu blížíme. Mimochodem, letos se stala ta věc unikátní, jak jsme i my jako komora vysvětlili, jak je situace, že zdravotní pojišťovny měsíc od měsíce se předhání v tom, že chtějí dát víc peněz, než rozhodlo ministerstvo. Že se omluvají, že ministerstvo dalo málo peněz na stomatologii. A třeba uh, už tři zdravotní pojišťovny budou dávat výrazný peníze za to, že někdo bude pečovat o jejich pacienty. Čili zdá se, že se jako, že jako by svítá na, na lepší časy. Říkal jste, pane doktore, takzvaný nedostatek lékařů. Uh, říkal jste, že stomatologů je v České republice víc než třeba hmm. v Rakousku. Jak definujete dostatek zubních lékařů? Je to tak, že uh, my máme asi tak ty pohledy můžou být asi dva, řeknu vám jednoduchý matematiky. První věc je, že teda to Rakousko je zhruba tak veliký jako my. Samozřejmě by mělo mít víc zubních lékařů, že je hornatý a tak dále a tak dále. Přesto přeze všechno se vystačí s polovičkou. Tak to je jedno takové zajímavý srovnání. Na počet obyvatel máme druhý největší počet aktivních zubních lékařů po Řecku. A Řecku úplně přesně neví někdo, protože oni pysvá se většinou v cizině, takže jich máme asi nejvíc. Druhý pohled je, že třeba když vám řeknu, že zubní lékař by měl mít v registraci asi plus minus autobus 2000 pacientů na preventivní prohlídky, tak vám vyjde u 10 milionové České republiky, že jich zhruba potřebujete pět tisíc. Plus nějaké specialisty, ortodontisty a tak dále. Těch lékařů, kteří u nás pracují s úvazkem 1.0 naplno je 8600. Čili máme, máme zhruba o tři tisíce zubních lékařů víc, než kriticky potřebujeme k zachycení té sítě. To je dobře. A takže teda nemá smysl to, co třeba se řešilo v minulých letech, za každou cenu schánět lékaře i třeba neúplně kvalifikovaný z Ukrajiny. Oni, když přijdou, tak ve své velké většině končí se v velkých městech, chtějí dělat za hotový, ne všichni, ale většina. Ale, ale měli jsme se soustředit na to podstatné, aby pojišťovny zaplatili, což i z zákona musí, to není nějaký vyjednávání. Oni mají podle kalkulačního vzorce platit výplň. Oni třeba vědí, že za tu výplň ze zákona by měli platit 700 korun, ale doteďka to bylo tak, že ministerstvo jim řeklo, ale dejte zubařům 270, to stačí, oni se o své postarají. Na ty možné příchody zubarů z ciziny se ještě zeptám, ale teď prosím k tomu počtu pacientů, kolik by měl mít lékař hmm. v kartotéce. Vy říkáte 2000, ale já jsem si našel třeba rozhovor Pavla Chrze, vašeho předchůdce ve funkci prezidenta Komory v roce 2015 a ten v tom rozhovoru uváděl, že optimálním číslem podle něj je 1300 až 1500 pacientů na jednoho stomatologa. Tak kde se bere ten rozdílný pohled? Ne, tak to je to, co tady můžeme bavit celé roky o tom počtu 13 až 15, co říká pan prezident Hers, určitě budeme všichni rádi, že to bude super ve velké části České republiky. Fakticky je to dneska 700, takže, takže nemá smysl říkat, jestli to má 13 nebo 2000. Těch 2000 mimochodem já jsem použil pro to, abyste, aby to bylo takový jako, jako jasný, že 5000 potřebujeme, máme 8600, jestli někdo řekne, že potřebujeme 6000, tak furt jich máme 2000 převis, čili, čili v, tom, v tom to není. A samozřejmě u těch pacientů, když která teda odpověděl úplně na ten váš dotaz, tak tam strašně záleží na tom, co ten zubní lékař dělá a jaký má typ té klientely. Čili mi dneska dramaticky ubývá zubního kazu, takže postupně ve světě jakoby jeden ten praktický zubní lékař nabírá víc a víc pacientů, protože víc a víc jim jako nic nedělá, jenom je jakoby zkontroluje. Dřív v dřívějších časech samozřejmě té práce bylo hodně a starší generace prakticky nepamatuje, že šla k zubnímu lékaři a něco se nevrtalo nebo nedělalo. To už dneska, to už dneska mizí. Zároveň taky ve světě se to mění tak, že čím dál tím víc praktický zubních lékařů, kteří fakticky jenom dělají ty prohlídky, jsou slušně placeni za to a třeba ty složitější výkony dělá někdo jiný a dělá je hrozně rychle. A teď budeme diskutovat o tom, jestli takový ten, já myslím, jednomužný lékař v generaci pana prezidenta Chrze, který dělal od zubního implantátu přes, přes prevenci, po výplně a tak dále, tak bych naprosto souhlasil, že všech 13 je dobře. Já, když třeba mám zubní lékaře mladý, který v vozovkách jenom dělají ty kontroly, tak to zvládnou víc než 2000, protože mimochodem, když máte 2000 lidí v kartotéce, tak to v Čechách znamená, že vám jich tak 800 přijde za rok. Což 800 za rok při 200 pracovních dnů je, je zhruba, že vám přijdou 4-5 pacientů denně na prohlídky, to, to tak asi odpovídá. Když ale to vezmu prostě i podle své osobní zkušenosti, tak běžně na prohlídku nebo kontrolu se musím hlásit 3-4 měsíce dopředu a to to je v pořádku? Tak, taková čekací doba je normální? Ta je naprosto normální u dobrého lékaře. Jo, to znamená, to znamená, dobrých lékařů je zoufalý nedostatek všude, čili já třeba znám opravdu situaci třeba z centra New Yorku, kde ty lékaři jsou placeni pohádkově, že není problém ve financích a přesto se na ně čeká půl, tři čtvrtě roku, protože prostě těch opravdu dobrých lékařů, to zná, kteří to fakt dobře umějí, fakt jsou na tu práci soustředění, slušně se chovají lidem a tak dále, a tak dále, je hrozně málo, protože to je jako, kdybyste řekli, proč všichni chtějí, aby zpíval na slavíku Karel God, když tolik Karlů, co zpívají. <laughs> No, čili, čili, vy samozřejmě asi chodíte k někomu, kdo je oblíbený, kam se ty pacienti hlásí a pak je 3-4 měsíce v objednací lhuta, což vám nedělá problém, protože se to dopředu zaškrtnete v kalendáři. To, co je důležité, je, aby byla dostatečná síť lidí, kteří se o vás postarají, když vás teď hned chytí zub, aby jsme vlastně řešili akutní věci, které se plánovat nedají. No a není to tak tedy, že zase, když zůstávám o té otázky, co to vlastně znamená dostatek mm -hmm. zubních lékařů, že přece jen kdybych byl... Bylo víc, ta síť odnací by byla širší, že by třeba se i ta čekací doba snížila. Nebo to bude tak, jak právě teď jste říkal, že prostě je to dobrý lékař, tím pádem bude mít vždycky nával. Vy jste si vybral z mého pohledu dobře, z hlediska takového toho sociálního inženýrství špatně, čili jenom co jsem šel sem po Praze dvě, tak se minul dvě ordinace, které schánějí pacienty na pojišťovnu, který vezmou dneska. Ale ty pacienti z nějakých důvodů tam nechodí. <laughs> Inzerují všude možně a můžete tam dneska jít na prohlídku. Jenom prostě vychodíte k lékaři, který, ke kterému se ty lidi seběhli, protože ho mají rádi. A nemá, nemá to tedy souvislost s tím, kolik je stomatologů v České republice jako takový? Ne, ne, při, já, ne? já, já když třeba, já třeba řeknu u sebe v klinice sklepion, kde působím, tak mi když se nám ty doby na tyhle ty vyšetření nějak začínají prodlužovat, tak nabereme nového kolegu. ten nový kolega má objednací lhuty den, dva, tři a čím více jsou s ním lidi spokojení, tak, tak se u něj ty objednací lhuty prodlužují a přijde někdo jiný. Ale zase vím o spoustě zubních lékařů, kteří relativně, relativně mají volno. Naším hostem je dnes prezident České stomatologické komory Roman Šmucler pane prezidente, vysloveně proti příchodu zubních lékařů ze zahraničí? Ne, to my, nejsme, my jsme nejotevřenější země, co se týče, jak my jsme takový proti imigrantům, tak co se týče zubních lékařů, tak my jich bereme nejvíc jako z Evropské unie. Jsme tím vyhlášený, že jsou tady nejvíc otevřený. Každý desátý stomatolog se zkouškou dneska v České republice je původem a hlavně ze zemí bývalého Sovětského svazu, 90% z Ukrajiny, a jich tady asi dalších 2000, který čekají. Čili jestli ty zkoušky udělají, tak velmi brzo každý třetí bude vlastně cizinec. Což nemá, nemá obdoby. Na Slovensku ještě třeba neregistrovali ani jednoho, v Polsku jich asi 15, u nás jsou to stovky a tisíce. Takže, takže my jsme extrémně otevření, ale u některých těch lidí opravdu ty neznalosti třeba u těch zkoušek byly zarážející. tvrdí, že člověk má 10 litrů krve. Řada se z nich netají, že se kupují ty zkoušky na Ukrajině na některých školách. Některé školy na Ukrajině berou tolik posluchačů, kolik se zaplatí, to znamená, dají tolik diplomů, kolik je potřeba. Spousta z nich nikdy nevytrhla zub, tak, jak je u nás zvykem. Jo, ty školy jsou extrémně chudý na tom východě, nemají výukový sály jako u nás. A pak sem přijdou a náš systém je takový, že se nedělá žádná atestace ve stomatologii, čili oni, když udělají ty zkoušky, tak okamžitě mohou dělat cokoliv, cokoliv, operovat. A není divu, že třeba na ty kolegy z Ukrajiny jich znám spoustu skvělých a ty, ty přímo bojují za to, aby komora byla přísná, ale samozřejmě na většinu z nich je zhruba třikrát až čtyřikrát tolik stížností, co na jednoho českého lékaře. Ale asi těžko paušalizovat. Ne, to by nepoušalizovalo. Já právě říkám, že jsou vynikající. a e, přímo znám města, kde to je tak, že skoro proti sobě je, je, je třeba který je vynikající, známe ho, chodí na, na zkoušky, e, semináře, vzdělává se, lidi jsou s ním spokojení a přes ulici je to pekelná záležitost, kam chodí přesně ty lidi, e, jak byste to jmenoval, e, kteří posuzují lékaře podle doby objednací lhuty. A čím je kratší, tím si myslí, že to je lepší. On je to v obráceně. E, nevím, jestli <hým> jste četl ten článek, v respektu? Který píše o dvojici stomatologů z Ukrajiny, kteří odinovali vlázních Bělohrad, jedno z těch, to mít, strašná, to je které nechtěl ostuda. být. To je Já jenom s dovolením řeknu pro kontext, o co tam o co tam šlo, nebo tak, jak to tady popsal, respekt. Oba měli doložené vzdělání, pracovali pět měsíců pod dohledem školitelky, ale neprošli aprobační zkouškou. Ovšem, jak ta jejich školitelka, tak předseda oblastní stomatologické komory jsou přesvědčeni, že ta zkouška nebyla spravedlivá. Já nevím, jestli znáte konkrétně ten Znám případ. to úplně konkrétně a je to, je to strašně smutný. Já, já hlavně si jako myslím, že tohle by mělo že skončit u policie. Jo. To znamená, buď si myslejí, že někdo Ukrajincům škodí a měl by být potrestán. A nebo mě by být potrestaný lidi, co tohle píšou. Tam jsou univerzitní profesoři, kteří to zkouší a my jsme se dostali do situace mě i z těchto těch, to jsou dvě města, Jedno je vlastně Bělohrad a takhle jako přes kopec je nad Popelkou, tam lidi sepisují petice, aby se lidem odpustila aprobační zkouška, třeba v tom v té nad Popelkou, ty lidi psali, že jsou doktoři, nejsou doktoři, mě falešní doktoráty a tak dále. A dokonce Všeobecná zdravotní pojišťovna dala smlouvu těm, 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 lékařům v době, kdy neměli aprobační zkoušku, což se nesmí, protože si to jako někdo přál, protože prý je u nich český lékař, který na ně dohlíží, ale ten tam nikdy nebyl. A teď to celé by bylo hrozně dojemné, že ty lidi potřebují pomoc, kdyby situace nebyla taková, že je město Nová Paka, který je mezi těmito dvěma obcemi. A tam je dvoj až počet zubních lékařů, co by mělo být na počet obyvatel. Ale kombinací faktorů, že ta nová pak je úspěšný město, kde lidi rádi žijou, protože má dobré školy, dobrý sportoviště, tak ty lidi nebydlejí v Bělohradě a v si nad Popelku, ale bydlej, bydlejí v té nové pace. Pojišťovny neudělali nic z minulosti pro to, aby třeba těm doktorům z nové paky řekli, hele, dojíždějte do toho Bělohradu, je to v opravdu legrace. Z toho Bělohradu do té nové paky, já jsem chodila tam znám velmi dobře pěšky, to je procházka. Jo? Jezdí autobus tak asi často jako, jako pražská hromadná doprava. A um, dá se zařídit jako buď to, že ta pojišťovna přesvědčí toho lékaře, aby, aby vždycky ráno tam dojel, to je jedna varianta, ale zaspalo se v Čechách. A ne, domovím. A, pardon, ale... nej, nej, a druhá, věc je, druhá věc je, že samozřejmě by ty možná pacienti jednou za rok můžou dojít 10 kilometrů. Ale představa, že zrušíme jako zkoušky a že tam necháme dělat kohokoliv, kdo neudělal zkoušky jenom proto, aby měl no. starosta čárku. A když jsem se ptal těch starostů, kam jezdí k zubaři, tak těm lidem nechodí. Ale takže... o, tom, o, to, o tom přece nikdo nemluví, že by no. ty zkoušky měly být zrušeny. Tam jde o to, jestli ty zkoušky byly spravedlivé. A jestli tito dva konkrétní lékaři nebyli Šikanozně vyhození od no to, to, zkoušky. To, to, co, to, co samozřejmě jakoby říkáte, tam je, tam je u té zkoušky je strašně moc svědků. Dokonce ty školitelé jsou tam. Ale mě přijde jako neuvěřitelný, že někdo říká, že jsou šikanozně vyhození. Čili já si jako myslím, že tady máme dva trestní činy. Jo? Jeden trestný čin je, že buď teda někdo šikanozně vyhodí Ukrajince, protože je Ukrajinec jako národnost, že nenávidí Ukrajince, a nebo tady někdo pomlouvá univerzitního profesora v novinách. A myslím si, že to jako není možný, že to by měl někdo vyšetřit, ale není přece možný, že budeme podpisovat petice za to, že univerzitní profesor v Praze někomu nedal zkoušku. E, ne, vůbec kam jsme se to dostali. Jo? a ty kolegové, já jsem se mimochodem z toho jednoho z těch doktorů ptal, ten mě před tou zkouškou psal dopis, vyzýval mě, ať Mu zařídím tu zkoušku, že ty pacienti ho mají rádi. A když jsem se ho ptal toho Rusa, proč to, to byl stýlo se nad popelkou, proč se neučil na ty zkoušky, tak on říkal, že nemá čas se učit, protože potřebuje vydělávat peníze. Jo, to jsou, to jsou já třeba, já třeba ta, ta... vůbec ani nechápu, oni, oni na tu zkoušku, tak já jsem se ptal, jestli si dali třeba dva, tři měsíce, a kdybych šel na zkoušku z medicíny, tak bych se učil na tu zkoušku. A oni říkají, no my jsme se učili trošku po víkendech, ale potřebujeme vydělávat peníze, jo, čili ten systém je strašně zvláštní. A co se týká tedy toho konkrétního? konkrétního případu v Lázních Bělohrad, tak jak o něm psal Respekt, tak tam ty pochybnosti o té férovosti zkoušky vyslovili jak ta lékařka Helena Hronová, tak předseda oblastní stomatologické komory, Jiří Hvězda. Takže to není jako, že by myslím, jak, myslím, se, jak, tak nějak... Já myslím, že ten předseda té stomatologické komory, nechci to říkat, a myslím, že u té zkoušky vůbec nebyl. Takže, takže, si takže, myslím, že o tom neví a ta paní doktorka, o kterým mluvíte... A vy mluvíte... Jste tam byl? Ne, ne, a ta paní doktorka, já říkám právě, dejte s ní oznámení. A ta paní doktorka, co, co nemá ráda tu zkoušku, tak jim chce prodat tu ordinaci. Čili ona čeká, že dostanou tu zkoušku, aby jim prodala ordinaci. Tak to je jenom, to jenom trošku k tomu jako svědectví. A jinak, jak já to říkám, myslím, má pocit, že někdo z těch profesorů, co to docela uznávaný kapacity českého oboru, spáchal trestný čin, že šikanozně 300 Ukrajince, tak by se měl z toho zodpovídat. Ale jestli třeba někdo jako toho profesora jako pomlouvá, tak by se měl z toho taky zodpovídat. Já, já myslím, že jsme se to dostali. Já, jako Myslíte říkat, toho profesora, který byl u té aprobační zkoušky? Jasně, že, že někoho šikanuje, že, někoho šikane, že tady ho někdo jako obvinuje bez důkazů. A teď je ta věc taková, že to si můžeme takhle jako říkat, že třeba nebudou pro někoho platit silniční pravidla protože když podepíše dost lidí, že by mohl řídit, tak, tak mu to dáme a je šikanozní, když někdo vyhodil. Já tohle to je takovej, tam je celý, oni psali hlavně ty, ty co šli k té zkoušce, ty cizinci psali hlavně starostům, že bude zkouška, mě psali jako prezidentovi komory a jsou zvyklí, že to jako vyřeší nějaký pán nahoře, nějaký oligarcha nebo nějaký hejtman nebo prezident, ale oni nechápou, že se musí naučit. A co se týká té zkoušky samotné, tak prostě nepřipadá v úvahu, že by tam došlo k nějaké Třeba přísnějšímu posuzování toho adepta kvůli tomu, že pochází třeba z Ukrajiny nebo no to, z Ruska. Je test, test, to je to vyloučené. To Zprostáleš. Zprostáleš, protože e, mi tam dokonce je to tak, já jsem v těch zkoušek byl, že oni třeba mají mluvit česky a spousta kolegů, třeba zkouší i Rusky, aby jim pomohla. A za ten e, oni mají ty kolegové v té komisi vyzkoušet, e, mají, mají asi tak pětinový čas, když zkoušejí Čechy. Takže jakoby ten, ten čas na to někoho trápit, je relativně malý, já bych určitě řekl že ty zkoušky pro Čechy jsou mnohem přísnější. Ale jako můžeme říct, jako můžeme udělat, jak já jsem říkal tomu starostovi, udějíme z medicíny živnost volnou, rekvalifikujeme na to třeba horníky z Ostravy během tříměsíčního kurzu. Myslím si, že to bude férovější. <laughs> znamená, než, než to znamená, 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 znamená to tedy, že podle vás je zcela vyloučeno, že by nějakým způsobem ale, ale, ale bylo ale, tak, aby se na ten aby, trh vyloučen, dostávali do že Ale že nice, a to jsme tady, jak se dostáváme k tomu, že ten stát se nám rozpadá před očima, že všichni všechno zpochybňují, všichni jsou jakoby dopředu jako zločinci. Tak buď ať někdo dá trestní oznámení, my to prošetříme. Mimochodem ta komise se prošetřuje furt, protože po každý té zkoušce vždycky někdo stěžuje na ministerstvu a znová znova se to řeší více a více to hlídá a tak dále. Ale, ale, takže to není, že to nikdo nekontroluje. Ale, ale přece nemůžeme bez důkazu tady očerňovat lidi, kteří docela i něco dokázali, to jsou fakt jako český univerzitní profesoři. A proč by to dělali? My jsme na těch univerzitách, proč by jako trápili nějakýho Ukrajince z Bělohradu? Teď mu je, je, je to jedno, to není žádná konkurence, jak třeba často slyším, jo? Jenom prosím poslední větu. Už no. skutečně byl byste jako prezident stomatologické komory proto, aby se snížil počet stomatologů v České republice? A proč jsme to dělali, my chceme jako, my třeba máme velký problém, že asi třetina studentů je ze Slovenska a teďka ta úroveň stomatologie na Slovensku je vyšší, tak oni se nám vracejí. Takže my bychom chtěli, aby se přijalo víc českých obyvatel na univerzity, ale jinak myslím, že to je špičkový i úroveň českých stomatologie. Prezident České stomatologické komory Roman Šmucler byl naším dnešním hostem. Děkuji, že jste přišel, děkuji za rozhovor. Taky, ať vás nebolí zuby.